jak ty hodnotíš ze svého pohledu ty výkony, kterými Slavia dělá dobrou reputaci a dobrou reklamu českému fotbalu? Tak jednoznačně, a teda navážu na to, co bylo předtím. Většinou, když slyšíme rozhovory jak trenérů, tak hráčů, tak vždycky tam padne to slovo, že je super parta. No, já si myslím, že to je zase základ toho. Není tam tolik cizinců, byť tam jsou cizinci, tak jsem přesvědčen, že tyhle cizinci, kteří jsou ve Slavii, že se přizpůsobili tomu kolektivu a proto Slavie, nebo to je jeden z důvodů, proč je Slavie tak úspěšná. Má dobrý hráče, našla si svůj styl, který jim vyhovuje a jsou úspěšní. Ty kluci vidějí, že ty výkony, které předvádějí, nebo to, co předvádějí na tom hřišti, že jim přináší výsledky a jsou hladoví. Takže jednoznačně souhlasím s tím a samozřejmě, že tak, jako to bylo třeba před, teď nevím, 4-5 rokama, kdy v nároďáku bylo 5-6 lidí z Plzně, a bylo vidět, že to mužstvo taky nějaký ten základ na těchto hráčích má, tak v tuhle chvíli je to tak, že ty hráči jsou základem v reprezentaci ze Slavie a je to dobře prostě. Slavie má dobrý hráči, jak si řekl, ale i výborného trenéra. Je Jindřich Trpišovský pro tebe třeba i inspirací do budoucna? Tak já jsem se s ním úplně nepotkal, jakoby osobně, že bychom se bavili o fotbale, ale samozřejmě tam nějaký jeho prvky jsou vidět a inspirací. Já nevídám tréninky, takže tak ten styl hry, kterým se Slavia prezentuje. Tak styl hry stejně musíš trénovat v tréninku a když ho nevidíš v tréninku, jak ten trenér k němu dojde, nebo jak ty hráči k němu dojdou, tak je těžký ho potom jako říct těm svým hráčům a dojít k němu. Zase se vrátím k tomu, co jsem říkal. Myslím si, že těch inspirujících trenérů je hrozná spousta a já si budu hledat svoji nějakou cestu. Ale líbí se ti to, jak Slavia minimálně se prezentuje, takový ten jako fyzicky náročný styl, jo, tak napadání, rozhodně. Je to úspěšný prostě, takže v tuhle chvíli si myslím, že se nám to bude líbit všem samozřejmě. Určitě ty hráče to hrozně bolí, je to strašně náročný, ale vidějí, že jim to přináší úspěch a budou to dělat prostě. Tak stejně tak jako, já nevím, řeknu Real Madrid, prostě takhle hrát pravděpodobně nikdy nebude, protože mu přinese úspěch jiná hra, ale Slavii tohle prostě jde a jsou v tom úspěšní, takže nevidím důvod, proč by to měli měnit a věřím tomu, že ty kluci to takhle berou. No.